Žabička. Žabička, přihrávka vzduchem, jo, přes hokejku. Se z toho všim, jak si s těma klukama hrál, tak se hodně tady používá. Ten hráč vždycky tam se snaží tou hokejku a zabránit tu přihrávce. Každá ta žabička zrychlí situaci, ta backhandová obzvlášť, ale já si myslím, že je lepší si to hodit na ten forehand nebo se snažit víc toho forehandu dávat. Člověk má větší ten cit, si myslím, z forehandu, než to hrát na backhand, když... Co je důležitý, třeba i ten hráč je zvládnutý, než třeba půjde k těm cvičením, jo? Samozřejmě bruslení je důležitý. Bruslení je asi myslím prvořadý. A aby četli tu hru, aby se snažili taky číst tu hru, nejenom je za tím pukem a vybruslit to co nejrychlejší, ale aby předtím, než pro ten puk jedou, vlastně, aby si udělali ten čas a podívali se za sebe. Aby čet tu hru za sebou, jestli ho někdo napadá nebo ne. A snažil se pomocí brány si taky pomoct bránou, je za bránou a pomocí. Když je hodně za mnou nalepený, tak se snažím spíš to vybruslit, aby dostal rychle za tou bránou. A naopak, když hráč je zprostředka, tak se snažím ho číst a nepospíchat a přečíst tu hru, kudy on pojede, jestli pojede zleva nebo zprava. Po zabranky naznačí na jednu stranu na druhou. Přesně tak, nemusím to být v takové rychlosti, ale důkladně a precizně udělat spíš ten pohyb z vásil, co to dělám. Práce by měl čistou hru a ty trenéři by taky trošičku měli na ty apelovat na ty hráče, aby tam nespali, aby nestáli, ale aby se zapalili taky do týhle. Ten obránce se musí snažit podpořit ten útok. Jak byli bystyka Marka Židlického, teď ještě přijde pěkný zajímavý kousek. A docela je to zajímavý, ale ne? Já to moc dobrý. Co myslíš si na to pokleknutí tam? To je dobrý, protože tam při spoustu situací člověk spadne, nebo musí si trošku pomoci, spadne na zem, takže tam je na to, aby se rychle zvedl. To říkáš tý brance v cestě. Jo, to je jako hráč, no. Bránce, obránce, máte nějaký, mluvíte na sebe, no se jenom podíváte. Určitě, tam si musíme pomáhat. Jo, co na sebe křiknete? Buď to, že máme čas, stejně jako s brankářem, nebo že hráče za ním, nebo ať to vypálí po mantinelu, nebo ať to dá prostě za bránu. Je to moc hezké. No, podívejte,